Dobrý den, moje jméno je Jan Šimek, pracuji u firmy Tank Ono jako provozní vedoucí všech čerpacích stanic. Momentálně naše firma provozuje 41 čerpacích stanic po celé republice. Právě se nacházíme v Mířanech. Je to jedna z našich největších čerpacích stanic. Byla postavena jako druhá, bylo to v roce 1997, jelikož se chytla velice pěkně. Takže v roce 1999 se firma rozhodla, že dokoupíme tady pozemky v okolí a přistavíme čerpačku pro nákladní automobily, jídelnu a myčku pro osobní i nákladní automobily. Za 20 let, co provozujeme tuto čerpací stanici, se sem naučilo jezdit spousty kamionů, takže jsme se rozhodli přizpůsobovat čerpací stanici těmto větším vozům a tak dál. Myslíme si, že je to tím, že tady je pro ně slušné zázemí. Mají tady velikánské parkoviště, které je zdarma. Máme tam pro ně sprchy, samozřejmě toalety. Mají tady Wi-Fi. A i když se čerpací stanice nachází nedaleko od dálnice, musí sem sjet, teda zajedou si asi 7 km, ale mají tady zase poměrně, když dělají pauzy a spí tady, tak mají klid, že tady není takový provoz jako hned vedle dálnice. Specifikum této čerpací stanice je jídelna, kde je výběr z několika jídel a polévek. Máme tam točené pivo, točenou kofolu a dá se tam najíst, myslím si, za velice slušné peníze. Co se týče nejprodávanějšího sortimentu na čerpací stanici, tak jsou to tabákové výrobky, nealko nápoje. Mezi oblíbený sortiment na této čerpací stanici patří i káva. Máme zde 3 kávovary, kde si můžou vybrat ze spousty druhů, myslím si, že velice kvalitních káv, kterou si můžou vzít i sebou třeba. Máme klasický sortiment bagety, potřeby pro motoristy, oleje, kosmetiku, autodoplňky. Na této čerpací stanici máme 10 výdejních stojanů a 4 stojany na AD Blue, který kamiony taky velice tankují. Takže co se týče zaměstnanců, tak těch tady máme 28. Je to z důvodu toho, že čerpací stanice je non-stop, což znamená, že pracují na směny, mají 12-hodinové směny, střídají se ranní, noční, non-stop funguje i jídelna, aby se mohli kamionáci najíst i v noci, když potřebujou usprchovat a tak dále. Takže všechny čerpací stanice naše firma provozuje se zaměstnanci, nemáme žádný nájemce, žádný franchise, nic takového. A tento model se nám dlouhodobě osvědčil. Chtěl bych vám poděkovat za pozornost a až pojedete okolo Mířan, tak se zastavte na naší čerpací stanici.